Zase se setkáváme na téma onkologická prevence a ano nebo ne. A já jsem si na úvod, protože máme ten blok poměrně dlouhý, je tam i čas na diskusi a bude tam určitě i čas na další informace. Jenom takhle ten světem připravil několik slajdů, jestli tu prevenci ano nebo ne. A samozřejmě ty otazníky, které mám, a jeden z nich je docela zajímavý. Vidíte, jak vypadá, opět se jenom vrátíme k tomu, co to je screening a jak vypadá, co by měl obsahovat, co je jeho formou, co si od něj představujeme, co po něm chceme, co je cílem. Cílem je tedy snížit morbiditu, ale samozřejmě i mortalitu na daná onemocnění. A úplně tam je chybí ta poslední věta, že vlastně nejen to snížení morbidity a mortality, ale samozřejmě i uchování či zlepšení kvality života by bylo to, co bychom si představovali, najdeme-li nemoc, hlavně onkologické onemocnění, v časnějších stádiích. Vidíte, že tedy jaké jsou ty přínosy. Můžeme o nich diskutovat, můžeme si říkat ano nebo ne, screening dělat nebo nedělat, ale samozřejmě je to, co říkáme celou dobu, je tam určitá obava, z onemocnění, mýty kolem toho, jak nazvat to onemocnění, jak ho mít, jak ho nemít, zvláště u našich pacientů, ale mnohdy vlastně způsobený tak trošičku námi, zdravotníky. Tady vidíte v roce 2010 jeden z posledních tabulek, slide, ve kterým vidíte, kolik je nových úmrtí a nových onemocnění na karcinom nebo rakovinu. Vidíte sami dobře, jak bavíme-li se o té paliativní péči, jak tam zaznělo s tím, že lékař je tím prvním lékem, který pacient dostává, což je mimochodem citát Michaela Balinta, tak jak to slovo rakovina samo o sobě směrem k našim pacientům zní, ale přesto vidíme, kolik těch nových nádorů. Vidíte, že v roce 2003 bylo 8265 nádorů kolorekta, to je podle mě velké číslo, ale na druhé stranu pozor, vidíte, že jiný zhoubný nádor kůže mimo melanom je 20,5 tisíce. Takže ta kůže je velice jaksi pomíjená, přitom tam zásadním screeningem je na toho pacienta se podívat. Ale, a dostáváme se k tomu ale, a to moje ale tady mělo, jsou dvě drobné kazuistiky, které nemají za cíl zpochybnit screening a prevenci, ba naopak, ale můžeme se dostat do této situace a pacientům se pak někdy špatně vysvětlují. Intervalové karcinomy. Intervalové karcinomy, vidíte, mohou se vyskytovat až ve 3%. Je potřeba s tímhle počítat a vědět, že takováto situace může nastat. A vidíte, a to samozřejmě mnozí z vás znají, a já to znám, nebo já vám to chci nailustrovat na dvou kazuistikách, jak se ztrácí důvěra té pacientky, která pravidelně chodila, nebo pacienta, nebo klienta. A samozřejmě nejen toho klienta, ale pak se řekne, vždyť to může být i odborník neradiolog, který řekne, tady se něco děje, co není v pořádku. A vidíte, že se rozdělují na pravé a nepravé. Pravé jsou ty, které se opravdu stávají tím, že někde vyroste nádor v průběhu toho intervalu jednoho či dvou let, ale je pravda, že to jsou rychle rostoucí karcinomy a opravdu si můžeme říct, že mají špatnou prognózu a jsme přesvědčeni, že zobrazovací metody, tedy tím pádem i radiolog, tedy v tomto to, co prosazujeme my a co kolikrát prosazovala doktorka Miškovská a co také samozřejmě deklarovala, pracoviště musí být akreditované, víte, že teď jsou další akreditace na pracoviště kolorektálního karcinomu, což jsou gastroenterologové kolonoskopisti. To znamená, toto pracoviště jaksi nenese, a nazývejme to tak, nenese vinu, protože takto je to vnímáno. No a ty nepravé jsou opravdu původně přehlédnuté nebo pro své minimální nediagnostikovatelné a poté tedy toho tu pacientku i nás nepříjemně překvapí. Víte, že to je kombinované selhání a
teď tedy samozřejmě ta histopatologie intervalově narostlého nádoru představuje společenský problém, neboť spochybňuje a může spochybnit v některých oblastech ten postoj našich pacientů. To je to, co jsem řekl předchozí. Snižují důvěryhodnost. No ale není to jenom úkolem radiologů, samozřejmě úkolem radiologů, mluvíme teď o mamografickém screeningu, neboť ty dvě kazuistiky jsou z mamografického screeningu, je usilovat o minimalizaci. Samozřejmě jedním z důvodů by měla být právě ta otázka těch akreditovaných pracovišť a jejich vlastně sledování i z naší strany. Tak, ale je to otázka toho, že musíme přesvědčit tu laickou odbornou veřejnost, že ty 3% tam budou. A v podstatě i toto umět nějakým způsobem v rámci našich diskusí s našimi pacienty zpracovat. Já mám první kazuistiku, byla to, je to moje pacientka dlouholetá, 50. ročník. Vidíte, že oba rodiče, a tady si vzpomněl jsem si, když jsem si tu kazuistiku dělal na pana doktora Hübnera, který tady mnohokrát mluvil o tom, o té zvýšené opatrnosti u lidí s nádorovým onemocněním. Vidíte, že maminka zemřela na karcinom plic, otec karcinom kůže a tedy ona pravidelně chodila na prohlídky, víceméně žádný problém tam nebyl, který by měla jenom v oblasti slinné žlázy švanom odoperovaný bez jakéhokoliv histologického nálezu. V únoru 2006 screeningové vyšetření mamografické na akreditovaném pracovišti seriózním negativní 8206 bolesti levého prsu 9206 6 cm velký invazivní histologický duktální karcinom. 12.26 až 5.27 neoadjuvantní chemoterapie, operace 6.27, operace šetřící prst v červnu 2007. Od té doby pacientka sledovaná, na pravidelných kontrolách bez známek recidivy, v pohodě. Samozřejmě ta její otázka byla, proč, když chodím, tak proč zrovna tak? Sami, když jste se s tím sešli, víte, že se na to velmi, velmi špatně odpovídá. Máme druhou kazuistiku, která patří do těch nepravých intervalových karcinomů. 62. ročník, přes předchozích potíží, žádná onkologická anamnéza, otec zemřel před rokem na následky úrazu hlavy, jinak zemřel v podstatě stářím, byl mu 87 let. Pacientka není obézní, nemá cukrovku, nekouří, po hysterektomii, promyomy a samozřejmě cestou gynekologa pravidelně mamografické vyšetření absolvuje. Ona sama si nahmatala 24. května 2012, je to čerstvá věc, bulku v prsu, tak navštívila svého gynekologa, ten ji odeslal na odborné vyšetření a byla objednána opět na mamografické akreditované pracoviště velmi rychle, vidíte 2. června. No, samozřejmě byla vyšetřena, pak byla ještě vyšetřena ultrazvukem a na dotaz, co na tom nálezu je, co je ta bulka nad prsem, mi bylo řečeno, to máte od podprsenky organického původu, to není. Na zpochybnění odpovědi s tím, že podprsenku nenosí, doktor nereagoval a ty papíry poslal z toho mamografického pracoviště na tu gyndu. Neuklidnilo jí to, volala gynekologovi a opravdu jí bylo řečeno, že zpráva z radiodiagnostického pracoviště odeslána byla s negativním nálezem. Písemně do ruky nic nedostala, nález byl odeslán. Bulka rostla, tak manžel přesvědčil a tady dosází k tomu, co se stává velmi často, že šla na jiné pracoviště, přímo na onkologii, absolvovala prohlídku onkologa v srpnu 2012 a 14.9.2012 byla zavzata do pracovního semináře onkotýmu, 7. kůra neoadjuvantní chemoterapie, teď v únoru, čeká na operaci a pacientka sama říká, nádor je zvláštní, ani po 7 chemoterapiích se nezmenšil a velmi bolí, takhle vypadá. A toto je citát
manžela, ten byl trošičku upraven, ty neslušná slova byla vymazána, ale v podstatě říká sám, na tom je, že má žena chodí na chemioterapii s ženami, které měly stejnou výchozí pozici, přišli s malou bulkou, ta jim byla už zárodku vyoperována, kolegyně řekla, že šla rovnou za známým lékařem, ten ji odebral vzorky tkáně a následně poslal. Rozdíl je tak markantní. Ta druhá žena je nejen dlouhodobě není na nemocenské, ale je na tom tak dobře, že jezdí a sportuje a pracuje. Předchozí kazuistiky nejsou kritikou, jsou připomenutím, jak musíme diskutovat se svými pacienty, že s tím musíme počítat a že v podstatě, pokud není ten pacient úplně uspokojen v rámci klinických příznaků, tak musíme na to reagovat my, pokud jaksi on má ty své pochybnosti. A je to o tom, že aspirujeme-li opravdu jako lékaři první linie na důvěru těch našich pacientů, musíme vysvětlovat. A někdy samozřejmě je to o té diskusi a komunikaci s kolegy na odborných pracovištích. Takže to byl úvod, děkuji vám za pozornost. Já jenom doplním, že případ této pacientky se dostal i ke mně a pacientka je už po operaci a tam myslím si, že chyba byla opravdu v tom, že lékař, přestože šlo o screeningové centrum, nereagoval na poznámku ženy a co ta bulka a nevedlo ho to k tomu zamyslet se nad nálezem. Dále nevíme, jak přesně popsal ten nález gynekologovi, možná, že gynekologovi napsal a v případě trvání obtíží doporučuji zvážit vyšetření ještě to a to, ale pacientka komunikovala jenom se sestrou, tam si myslím, že opravdu vázl někde problém. A další problém byl v tom, že pacientka je po operaci a histologicky vyšla nádorová duplicita. Má tam kromě klasického duktálního karcinomu in situ v řádech několika milimetrů, je tam i sarkom. Sarkomy jsou rychle rostoucí a právě na screeningových pracovištích, které mají strašnou výhodu, já je strašně obhajuji a pořád propaguji, až jsem tím každému otravná, jsou naučení radiologové číst právě ty duktální a lobulární karcinomy a ne karcinomy jiné, které vypadají jinak a právě proto je nutné na ty žádanky psát, že se jedná o diagnostickou mamografii, že má pacientka nález a trvat na tom, aby jí mamodiagnostik, což se bohužel v tomto případě nestalo zřejmě, aby ten mamodiagnostik ženu sám klinicky palpačně vyšetřil, tak jak se vyšetřovat má pohledem, palpací, kvadrant po kvadrantu, aby věděl, jak snímek nastavit, jak ji nasnímkovat, že to nejsou dvě typické běžné projekce, jak se používají. Tam je v tomto případě, který je velice smutný a odrazuje právě nebo zrazuje důvěru v akreditované pracoviště, se podepsalo několik faktorů. Vždycky je to zřetězení několika chyb a smutného osudu nádorové duplicity.